Kdy se dozvíte, kdo končí s kariérou, která zpěvačka, moc dobře ji znáte z éteru Evropy 2, dále která ze zpěvaček je zamilovaná a která má smůlu na nezvané návštěvníky. Víc se dává dohromady Lucka a vy se to dozvíte už za pár chvil. Teď pozvánka na neděli. V neděli po 20. hodině si můžete dát a vychutnat brzdu Evropy 2. Nasty, Vojtáno a Arny usednou do studia Evropy 2 a tady je pozvánka Evropa 2. Už v neděli v 8 večer šlápnete s Evropou 2 na brzdu. Dobrý ještěr, je medvěd hodin a posloucháte Antilopu 2. Ale co jste, co paní učitelky, co paní ředitelka, ale kdo myslí na školníky? Asi ten školník tam přesně dělá. Okay. Ne, ten dělá všechno, kámo. Všechno. Ale on nemá žádný práva, ne? Nebo může... Ne, může jenom pozorovat ty deváťačky. Práva nemá žádný. Práva ne, ale dělá všechno. Nedělní brzda Evropy 2 a nep Jakoby Show. Každou neděli v 8 večer na Evropě 2. Nejlepší ráno v českém éteru. Dnešní ranní show na Evropě 2 jste slyšeli. Přátelé, máme tady informaci pro závodníky. 8 hodin a 11 minut posloucháte ranní show na Evropě 2 a máme první český tunel, který umožní jízdu až 100 km rychlostí. Bude se jednat o dálniční tunel v Valíku Plzně a bude opravdu první, kde se nebude muset jezdit na 50 nebo na 30 nebo 30, ale po víkendové uzavíce dně bude po pondělí ráno umožněna rychlost až 100 km hodině. V ranní show v pondělí. Po víkendu bude 9.9.2019. 9.9.2019 až do 9 hodin. Patek už zubnul 9 kilo. Ale už si koupil auto za 9 milionů. Ne, za 13. Planeo Elektro právě teď. Black Friday slevy. A navíc při nákupu na splátky zboží se slevou 20%. Více na planeo.cz. Jste připravena na podzim? Bonprix vám s 10% slevou a dopravou zdarma pomůže rozšířit váš šatník. Běžte na bonprix.cz a při nákupu zadejte heslo styl. Čekají na vás nejnovější trendy. Bonprix, it's me. Zpátky k muzice. Would you rescue me? Would you get my back?
still care about each other. Say we care about each other. I know life took us far away, but I still dream about the good old days when we took care of each other. We were living for each other. But yes.
maximum emocí.